Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dnes budeme povídat o další literární škole, která není ani marxistická, ani postmoderní, nejbrž je spíše konzervativního směřování. A konkrétně se jedná o takzvanou kostnickou školu, z německé kostnice, která v 60. letech minulého století rozhodla, že je potřeba vrátit do centra zájmu literární vědy kategorii čtenáře a částečně i autora. No, tedy kategorie, se kterými ostatní literárně v jedné škole 20. století odmítali pracovat. No, a jelikož kostnická škola je trochu abstraktní označení, že jo? Nic nám to neříká, kromě geografického umístění, tak v různých zemích se pro tuhle teorii začaly používat různé názvy. V Anglii a Americe se užívá termín Reader Response Criticism, zatímco v Němčině slovo Recepcion které jsme doslovně převzali i. Do českého názvosloví, kde mluvíme o recepční estetice či o čtenářsky orientované teorii. No, to jsou sice dva trochu odlišné pojmy, ale my je pracovně slijeme v jeden. A zabývat se budeme především dílem Hance Roberta Jause, který bývá považovaný za nejvýznamnějšího autora této školy, a taky dílem jeho kolegy Wolfganga Izera. A Jaus byl žák Hanse Georga Kadamera, o kterém už jsme mluvili v epizodě o historické fikci. Ale jak to tak chodí, tak se Žák Jaus částečně vzbouřil proti svému učiteli Geramenovi. Nepřevzal zcela jeho metodu, tu hermeneutickou metodu, i když s ní částečně pracoval, ale namísto toho vymyslel vlastní přístup k interpretaci textu, tedy tu takzvanou recepční estetiku, kterou formuloval v přednášce nazvané v českém překladu Literární dějiny jako výzva literární vědě. I když ten překlad není možná úplně nejlepší možný, protože originál zní uh, literatur s s Provokation, der Literaturwissenschaft, Wissenschaft, Provokation, tedy Jaus nemluví jen o výzvě literární vědě, ale přímo o provokaci. A ještě bych měla si zmínit, že se v 90. letech ukázalo, že Jaus byl za války SSák a spáchal zřejmě několik válečných zločinů. Takže v Německu je dnes v nemilosti, ale. Nás na potíčku takové věci nezajímají a jedná se nám jen o to, jaké dílo autor vytvořil, nikoli o to, co dělal ve svém volném čase, když zrovna neskoumal literaturu. No a začít bychom měli nejspíš u toho, proč se vlastně do centra kostnického uvažování dostává kategorie čtenáře. No, protože u literárních škol, které recepční estetice předcházely, tedy ve formalismu, strukturalismu, v nové kritice, tak vědci ze zásady ignorovali jakékoliv kategorie stojící mimo samotný text. Byly takzvaně dílocentrické. Divné slovo, ale používá se. Jo, a nezajímala je osobnost autora, doba vzniku díla a už vůbec ne nějací čtenáři. Jo. A kromě těchto tří klasických škol existoval ještě literární marxismus. A ten sice pracoval s kontextem díla, ale na úkor skutečně podrobného zkoumání jeho obsahu. No, čímž byla z centra marxistického uvažování vyloučená estetika. No, marxistům nešlo ani tak o to, jestli je dílo krásné, ale o to, jak se v něm odrážela doba vzniku a jakou může mít společenskou funkci v současnosti. No a Hans Robert Jaus žádný z těchto směrů vyloženě neodmítal. No, spíš si z každého chtěl vzít něco a vytvořit nový systém, který by zahrnoval všechny kategorie, které nám můžou při zkoumání textu pomoct. No a Navíc se ještě rozhodl zařadit do svého výzkumu i čtenáře. Jo a proč? Protože Jaus znal mimo jiné velice dobře různé teorie komunikace. No, takové ty komunikační modely, z nich nejznámější je zřejmě model Shannona a Vívra, který velice zjednodušeně řečeno ukazuje způsob, jak funguje komunikace prostřednictvím vztahu mezi autorem sdělení a jeho recipientem. Jo, měli byste vidět na obrazovce Shannon Weaver model. A tedy pokud chcete někomu něco říct, musíte k tomu použít nějaký kód, že? nejčastěji mluvenou nebo psanou řeč. Dále potřebujete nějaký kanál. No, To může být třeba vzduch, pokud k někomu mluvíte přímo, nebo televize, rádio, kniha, YouTube, cokoliv. No a aby ta vaše snaha něco sdělit měla nějaký smysl, tak samozřejmě musíte mít nějakého adresáta, jo? recipienta. Možná znáte takovou tu spíš žertovnou filozofickou otázku, která se ptá: Jestli když v lese spadne strom a v okolí není nikdo, kdo by to slyšel, tak zda ten strom pádu vydal nějaký zvuk. No a Jaus i ostatní představitelé recepční estetiky by nejspíš odpověděli, že ne. Jo? Že logika za tímhle uvažováním je taková, že dílo, které nemá čtenáře, de facto neexistuje. Jo? A tedy, pokud je rola čtenáře pro umělecký text v podstatě existenčně důležitá, tak přece musíme s kategorií čtenáře pracovat i v případě interpretace textu. To je, myslím, logické. Další představitel téhle školy to vystihnul velice hezky v citátu, který budu jen parafrázovat, protože jsem byl líný si ho napsat. Tedy něco v tom smyslu, že text je jenom ingoust na papíře, do té doby, než přijde čtenář a dá mu význam. Přivede ho svým čtením k životu. Takže logika představitelů Kostnické školy je taková, že přece hlavní, nebo možná i jediný důvod existence textu je ten, že má nějak působit na čtenáře. Kdyby se Shakespeare rozhodl spálit Hamleta, tak by bylo úplně jedno, že ho napsal. By nedošlo by k tomu obrovskému vlivu, který Hamlet měl na vývoj západního myšlení a kultury jako takové. Nehledě na to, že by to dílo před tím svým hypotetickým spálením existovalo ve stejné podobě, jako ho známe dnes. No a zároveň si teď musíme připomenout Jauzova učitele Georga Gadamera a jeho teorii hermeneutického kruhu. Já to vysvětluju celkem podrobně v epizodě o historickém románu, takže si to můžete nejdřív zopakovat tam, ale pokud nemáte čas, tak řeknu jenom stručně to, že podle Gadamera je každé dílo v neustálém dialogu s dobou, ve které právě existuje. Tedy že každé starší literární dílo je vnímané jinak v různých etapách existence lidské civilizace. Jinak četli Shakespeareovou bouři jeho současníci, a jinak čteme bouři dneska my. Protože máme nějak posunuté morální a estetické hodnoty, máme jiný smysl pro humor, než měli Britové na začátku 19, 17. století a tak podobně. No a podle Gadamera tedy nakonec vždycky musí dojít k takzvanému splynutí horizontu, k nějakému průniku mezi historickým textem a kulturním diskurzem doby, ve které je ten text čtený tedy v případě Shakespeare bouře průnik mezi začátkem 17. století a rokem 2021. No a Jaus si tuhle teorii od svého mistra přebírá, ale upravuje je opět směrem ke čtenářům. Jo? Nechápe ten dialog těch horizontů jako dialog mezi uměleckým textem a dobou, ve které je text čtený, ale jako dialog mezi historickým textem a nějakým jeho konkrétním čtenářem. Nebo konkrétní to je špatné slovo, ale to si pak vysvětlíme. Každopádně zmiňoval jsem to, že v případě Gadamerova myšlení se očekává, že při procesu čtení dojde ke splnutí dvou horizontů. No a Jaus taky používá termín horizont, ale nechce už, aby horizonty splývaly, a namísto toho zavádí pojem horizont očekávání. Myslím, že Erwartung Horizont v originále, to je jedno. A teď si možná někteří z vás i vzpomenou na ten seminář že z divadla Jareda Zimmermana když je řeč o očekávání. Myslím, že je součástí hry Hospoda na mítince, kde ti naši cimrmanologové vyprávějí o té devítihodinové operitě Proso, ve které měl cimrman použít metodu frustrační kompozice. Tedy postup, kdy skladatel vedle sebe neustále klade fáze očekávání a fáze zklamání. A o něčem velice podobném píše ve své teorii Hans-Robert Jauss, nevím, ho znali svěrák se Smoljakem, ale, ale Jáus to na rozdíl od nich myslí vážně a říká, že každý čtenář přistupuje ke knize s nějakým očekáváním. No, může souviset s žánrem knihy, se znalostí jiných děl stejného autora. Někdo by dnes nejspíš argumentoval, že očekávání může souviset s doporučením že od nějakého kamaráda nebo kritika, ale o tom se Jaus nezmiňuje. Jemu jde především o žánr a autorův kánon. kanon. protože když si budete koupit detektivku, tak zkrátka jako čtenáři očekáváte, že se tam bude řešit nějaký kriminální případ. Když si kupujete fantazy, tak očekáváte, že se budou mezi sebou mlátit elfové a trpaslíci. Že? No a naopak, když se jdete koupit knížku třeba od Milana Kundery, tak nejdete konkrétně po žánru, ale spíš očekáváte nějaké rozvláčné, esejistické, postmoderní zamyšlení nad životem, nad nesmrtelností, nad pomalostí. A možná trošku paradoxně, podle Jauze, špatná nebo spíš nezajímavá literární díla tato očekávání naplňují. Prostě si koupíte tu fantazi, rubou se tam elfové a trpaslíci, vy jste spokojení, ale Jauz se zlobí. Protože podle něj nemá smysl literární text, který dá čtenáři přesně to, co od něj čtenář očekává. Za to ale skutečně velké literární dílo má čtenářů v horizont očekávání narušovat nebo přímo zklamat. Jo? A v ideálním případě by pak daný text měl vstoupit do horizontu očekávání tak radikálně, že by nějak narušil životní postoje daného čtenáře. Jo? Změnil jeho přístup ke společnosti, chápání světa nebo životní praxi, cokoliv. Jo? Tohle nejspíš nedokáže libovolná detektivka pečlivě následující pravidla svého žánru. A tady bych ale nejspíš oponoval Jausovi tím, že existuje celkem dost lidí, kteří změnili chápání světa po tom, co si přečetli, že jo, Hitlerův Mein Kampf nebo Koeliova alchymistu. Tedy dvě knihy, které se stěží, můžeme považovat za hodnotnou literaturu. A s tím narušováním očekávání, ale jako Jaus samozřejmě jaký nemyslí, že když šáhnete po své sedmé hře od Shakespearea, tak ta kniha bude špatná, pokud už dostanete, co od milého Williama tak nějak čekáte. Ono je to spíš myšlené tak, že dobré literární dílo obvykle nějak narušuje očekávání, která na něj čtenáři kladli v době vydání. Jo? Tedy, že ti historičtí autoři, které dnes většinou nejvíc ceníme, šli obvykle celkem zásadně proti duchu své doby. Jo? Čtenáři do určité míry šokovali. A to sice zrovna asi není úplně případ Shakespeara, i když taky by se dalo argumentovat, že jo. Ale když se podíváte na další významné autory české i světové literatury, tak jako většinou to platí, že jo. John Milton šokoval tím, že napsal báseň, která se nerýmovala. To dneska úplně, že jo, samozřejmá věc, ale tenkrát, oh, šokující. Jo, Mácha šokoval brutalitou máje, i údajně nedostatečným vlastenectvím. Oscar Wilde šokoval už samotnou svou existenci. Jo, a tak bychom mohli pokračovat třeba, že jo, k Tolkienovi, který vlastně šokoval tak nějak na ruby. Když v době vrcholné britské moderny a experimentů svých současníků přišel s konzervativním a pohanskými mytologiemi i křesťanskou mytologií ovlivněným pánem Brstenu. No a úkolem dnešních historiků a zároveň i jakýchkoliv jiných kompetentních čtenářů je podle Jau se to pokoušet se zjistit, čím dané dílo ve své době vybočovalo z těch horizontů čtenářských očekávání. Pochopit dílo v kontextu jeho doby a pokusit se vžít do dobo dobového čtenáře. Jo, ono je to samozřejmě hrozně zjednodušené tvrzení, že aby bylo nějaké dílo hodnotné a přetrvalo v kánonu třeba i několik desetiletí, tak musí dobové čtenáře zklamat, jo, nebo aspoň vyvést z míry. Kde zkrátka spousta autorů v dějinách byla oblíbená už za svého života a zůstala oblíbená i po smrti. Jo dejme tomu ten Shakespeare, Victor Hugo, Charles Dickens, spousta dalších. Pravda je ale na druhou stranu to, že pokud někdo napíše literární text kompletně v rámcích očekávání spojených s nějakým žánrem nebo uměleckým stylem nebo proudem, tak z největší pravděpodobností v kulturní paměti společnosti nezůstane. Když už totiž píšeme dějiny literatury, nebo modelujeme dějiny literatury, tak nemáme moc potřebu upozorňovat na díla autorů, kteří vlastně psali jinými slovy to též, co už napsal někdo před nimi. Dejme tomu, když by byla řeč o českém naturalismu. No, všichni známe svého šlejhara, že? kuře melancholik, zřejmě první dílo odpovídající jako zcela estetice naturalismu. No a další příbuzné autory už ale známe spíš jenom jako hesla v učebnicích jejich díla jsme nečetli. Pokud nás daný směr jako vyloženě nezajímá, pokud nejsme milovníci naturalismu, nebo jsme to nedostali za úkol ve škole? Dejme tomu, že jo, Karel Matěj Čapek chod, bez pochyby výborný autor celkem rozsáhlého naturalistického díla, ale kdo dnes od něj něco čte, že? A kdo by od něj vlastně něco číst chtěl, když naturalistický román bude vždycky lepší od Zoli nebo Mopasanta? A náš čas je přece jen hodně omezený existuje tolik jiných autorů, kterým ten čas asi věnujeme raději, no, protože jsou originálnější. Nebo prostě píší knihy, které považujeme za zajímavější. No a v případě naturalismu i jiných uměleckých směrů totiž vlastně platí to též, co u žánru. Zmiňoval jsem tu nějakou že random mainstreamovou detektivku. Prostě dojde ke zločinu a detektiv ho nějak chytře vyřeší. Překvápko. No a v naturalismu se děje to též. Dostanete syfilis, uteče vám dcera, stane se prostitutkou, taky praštíte po hlavě cihlou a ještě než vás k něčemu odsoudí, tak... Umřete na tuberkulózu. Klasický naturalismus. Když mi do, do komentářů napíšete, které knihy jsem teďka smontoval dohromady, tak vám koupím Fidorku. Sponzorem dnešního videa je Fidorka. A mimochodem, pokud vám tahle teze, že literatura má nějak narušovat zaži zažité pravdy a podrývat nějaké obecně sdílené představy o světě, pokud vám to připomíná eseje Milana Kundery, ve kterých píše o funkci románu, tak vám je to připomíná velice správně. Že on Kundera sice v pozdější fázi svého života hodně koketoval s postmodernou, ale k fenomenologii tohohle německého stylu měl taky hodně blízko. Především v době, kdy psal tu svoji, tu jeruzalemskou přednášku o Donu Kichotovi a subverzivní společenské funkci románu. O tom všem mluvím ve videu o Kunderovi. No a zároveň má ale tenhle Jauzov přístup jednu velkou slabinu. Aspoň podle mého názoru je to slabina. A možná už jste na ní sami přišli. Jo. Totiž, že pro Jauze existuje kategorie novosti, nebo novoty, nebo jak to nazvat, jako estetická hodnota. Jo. Od literárního díla očekává, že přijde s něčím novým a naruší čtenářský horizont očekávání. Jo, a jasně, tohle můžeme vyžadovat od děl, která chápeme jako zlomová pro vývoj dějin literatury. Jo, kdyby autoři nepřicházeli s novými nápady, tak by literatura stagnovala, jo a dodnes bychom psali variace na božskou komedii. Ale za to mám jako dost vážné pochybnosti o tom, že můžeme v souladu s Jauzem kategorii novosti považovat i za estetickou hodnotu. Jako proč nezbytně musí být krásné to, co je nové a originální. Protože je nejspíš pravda, že v literárním kánonu starší literatury nám zůstala většinově díla, která byla nějak přelomová. No to ale nemusí znamenat, že novost vypovídá o samotné estetické hodnotě literárního díla. No, jinými slovy, kniha může být dobrá, i pokud není nijak novátorská. No, možná takový text postupem času vypadne z literárního kanonu, přestaneme se o něm učit na základních a středních školách, ale to nemusí znamenat, že se nejedná o objektivně hodnotné literární dílo. Určitě byste všichni dokázali jmenovat nějakou takovou knihu, která je podle vás dobrá, i když není nějak objevná, nebo provokativní nebo revoluční. No, každopádně zatím jsme probrali jen úplně první text náležející k této teorii, tedy studii Hanse Jause o provokování literární teorie. Ale myslím, že jsem ještě moc vlastně ani nevysvětlil, v čem vlastně kosnická škola klade tak velký důraz na čtenáře. No, spíš jsem mluvil o tom, jak mají texty na čtenáře působit. No a to by zní ještě, že on nedělalo čtenářsky orientovanou teorii, populistickou teorii, která klade čtenáře dokonce i před autora. Mimochodem populistická teorie neznamená, že slibuje vyšší důchody a levnější pivo, ale to znamená jako opak k elitářské teorii, že nevyzdvihává ty elity autora a kritika, ale populisticky vyzdvihuje čtenáře. No a teda, abych tohle vysvětlil, tak si budeme muset přizvat dalšího teoretika kostnické školy, Wolfganga Izera, kterého už jako méně zajímá historický kontext díla, ale daleko významnější roli u něj hraje samotný proces čtení, No, tedy téma, které nás má dneska zajímat primárně. A Izar stanovil několik premis, které, myslím, opět můžou sloužit jako celkem solidní odpověď na různá postmoderní čtení textu. A která vycházejí spíš z nějakého jako střízlevého pohledu na literaturu, který to nepřehání s obtížným filozofováním ani nějakou slovní akrobací. To může být samozřejmě výhoda i nevýhoda. Záleží na tom, jak se na literaturu každý z vás dívá. Že i tenhle přístup má své slabiny, jo? zavánějící pro mě tím spojením selský rozum. Ale dobře, pojďme to vzít od začátku. Takže Izer v první řadě zcela v duchu moderní literární teorie připouští, že text nemá jen jeden význam, tedy význam zamýšlený autorem, ale že významu je v textu ukrytých nepočítaně. Jo, v závislosti na tom, kdo texty čte a v jaké době je čte. O, on Izer píše něco ve smyslu a... Omlouvám se, že opět necituji, ale parafrázuji. On píše, že kdyby texty skutečně měly jen jeden konkrétní význam, pak by už nezbyla žádná práce pro čtenáře. Protože by ten význam buď odhalil sám autor, třeba v nějakých dennících nebo v rozhovorech, anebo by na něj dřív, dříve nebo později přišel nějaký literární kritik. A pokud by to skutečně byl ten správný význam, tak by se nutně ostatní kritici nakonec museli shodnout na tom jednom významu. A pro čtenáře už by nezbyla žádná práce. Že? Přičetl by si knížku, přečetl by si tu jednu správnou interpretaci a neměl by důvod se k tomu vracet. No a opět tohle není nic překvapivého ani nového. Všichni, myslím, intuitivně tušíme, že texty mají větší množství významu, že záleží na metodě, kterou text čteme. Jo. Někde ve vzduchu taky nejspíš tušíme snad největší kliše a banalitu spojenou s literaturou, tedy staré, dobré, každý si tam najde to svoje. On, Wolfgang Iser jde totiž ještě dál a neříká jenom to, že texty ukrývají větší množství významů, ale dokonce říká, že význam textu není nic víc než individuální čtenářská zkušenost. Literární teoretici by se podle něj dokonce měli vzdát snahy o interpretaci významu textu, protože ve výsledku se bude vždycky a nezbytně jednat pouze o jejich individuální čtenářskou zkušenost. Literární kritik by se tedy jako neměl snažit dílo čtenářům vysvětlovat. Ale měl by dílo zkoumat s tím záměrem, že odhalí důvody, proč je dané dílo tak mnohoznačné a nelze ho tedy jednoznačně vyložit. Hm? Takže tohle jsou nějaké základní premisy Izraela přístupu k interpretaci textu. A teď už se můžeme podívat na metodu, kterou používá k tomu, aby učinil ze čtenáře nejdůležitější složku celého toho literárního procesu. No a v podstatě jde o to, že text je podle Izera struktura, která se skládá z nějaké množiny částí, které jsou do větší či menší míry konkrétní. On užívá termín dourčené. A taky části, které naopak ponechávají prostor pro interpretaci. Ty jsou podle Izera takzvaně nedourčené. No, prostě, že Harry Potter zcela dourčená je v něm ta scéna, kdy Harry Potter a Dursleyovi navštíví zoo v prvním díle. Ale velice nedourčená je celá doba Harryho dětství, toho raného dětství. No, od vypravičky dostaneme jenom střípky událostí té doby. No a jakákoliv nedourčenost pak aktivně působí na čtenáře. No, vlastně ho zvek k nějaké interpretační hře, nutí ho doplňovat prázdná místa. A text tak vlastně dělá ze čtenáře svoji vlastní součást. No, takže podle Izra je čtenář nejen nejdůležitější složkou celého procesu působení literárního textu, ale dokonce se čtenář sám stává částí textu, strukturu textu společně s motivy, tématy, postavami a všemi dalšími strukturami které v literárním díle běžně rozlišujeme. No a text i čtenář pak spolu vlastně musí spolupracovat. V tom smyslu, že text má obsahovat dost do určených míst na to, aby poskytl čtenáři nějakou metodu, jak s ním pracovat. Jo, instruuje čtenáře k tomu, aby se text, jak to říká sám Izer, fakt v aktu čtení proměnil v korelát čtenářové mysli. No. A tohle je přístup, který se nám nepochybně uplatnit i v současné době. Při čtení a kritice současných literárních děl, no především mám na mysli tu Izerovou poznámku, že literární díla musí být ze své podstaty neúplná a je ideální, když ponechávají prostor uh, pro čtenáře, který si do nich může doplňovat své vlastní výklady. No, já jsem třeba podobný argument použil v té své recenzi na román Hanna od Eleny Monštajnové, kde jsem došel k závěru, že bylo vlastně úplně zbytečné to, že Monštajnová popsala pobyt té Hany v Osvětimi. No, pobyt, nějak lázeňský pobyt, věznění Hany v Osvětěmi. A jednak jsem argumentoval tím, že Osvětím Mordštajnová nezvládla vypravěčsky, že nám ukazuje jenom sbírku osvětímských kliše, kondenzovanou do deseti stran, ale jednak jsem argumentoval i tím, že vlastně nebylo vůbec nutné o téhle události mluvit. Protože zbytek textu obsahoval dostatečné množství indicí k tomu, abychom my, jakožto kompetentní čtenáři, dokázali ten narrativ rekonstruovat sami. Jo, pokud jste četli Hanu, tak myslím, že jsme všichni věděli, že Hana se nakonec osvětímí prošla, protože to z textu vyplývalo. Jo, a jelikož tam nedošlo k ničemu, co by pro celou strukturu knihy mělo nějaký skutečný význam, knize by podle mě ve výsledku prospělo, kdyby autorka celou pasáž vypustila. Jo, tak jsem právě provedl interpretaci vycházející z recepční estetiky. Jo, a zároveň by měla kostnická škola radost třeba i z těch všech současných blogů nebo YouTubeových kanálů, kde lidi publikují své teorie o různých fantaziích nebo young adult fikčních světech, kde se na základě informací z knížek pokouší doplňovat to, co v knihách nebylo přímo řečeno. Jo, opět klasický případ jsou všichni ty tvůrci, kteří ve videích vysvětlují všechno to, co nebylo explicitně vyjádřeno v knihách o Harry Potterovi. Jo. Mně to přijde jako neškodná, ale zbytečná zábava, že já nejsem zastánce recepční estetiky, ale podle Izera tihle tvůrci Harry Potter teorií dělají přesně to, co má být smyslem literatury. Pracují s nějakým uměleckým textem a pokouší se ho doplňovat, konkretizovat všechna možná nedourčená místa. A Wolfgang Izer by byl samozřejmě radši, kdyby to nedělali s Harry Potterem, ale třeba s Donem Kichotem nebo Hamletem, ale to už na principu nic nemění. Jo? Takže ano, v některých ohledech můžou být tyhle Izerovy úvahy prospěšné i pro nás, jakožto současné literární vědce nebo čtenáře. Na druhou stranu už opět některým z vás určitě začíná naskakovat námitka, že Izer vlastně sám sklouzává k nějaké té postmodernistické roz rozvolněnosti a relativismu. Dobře, pokud máme nekonečné množství potenciálních čtenářů, vzniká nám zároveň i nekonečné množství potenciálních významů textu. A má -li práce literárního kritika spočívat pouze v tom, že hledá důvody, proč je dílo mnohoznačné a takzvaně nedourčené, tak se tím ocitáme ve velice podobné situaci, jako v případě postmoderní literární vědy, která nám zase říká, že významu textu je nekonečno. A tak nemá nejenže smysl se je snažit odhalovat. Dokonce má být úkolem postmoderního či dekonstruktivistického literárního teoretika ukazovat, že ve výsledku jsou všechny texty nesmyslné a popírají sebe samé. No a aby takovým námitkám předešel, tak zavedl Izer poslední termín, o kterém dneska budu mluvit, a sice kategorii nazvanou implicitní čtenář. Jo? A implicitní čtenář je nějaká neexistující entita, model, hypotetická postava, která má nejvyšší možnou šanci pochopit to, co zamýšlel autor svým textem sdělit. Tedy dejme tomu, že když píšete nějakou knihu, vědeckou studii, populárně naučné video na YouTube, takže máte v mysli nějakého vámi vytvořeného ideálního diváka, k kterému promluváte, nebo posluchače. Jo? A svůj text se snažíte koncipovat tak, aby ho tenhle hypotetický, implicitní čtenář pochopil v souladu s vaším záměrem. Jo? A to se netýká jen samotného obsahu, jo, hlavního sdělení, ale také třeba různých metafor, ironií, sarkazmu, těch ukrytých vtipů. A zavedení toho termínu implicitní čtenář má samozřejmě tu výhodu, že z jeho pomocí můžeme tak říkajíc zachránit úlohu literární vědy. No. V literárním procesu tíž, díky tomu zůstává prostor pro literární teoretiky nebo literární kritiky, kteří sice jako chápou, že každý skutečný čtenář přistupuje k danému textu s kolekcí svých nějakých vlastních předsudků, zkušeností, očekávání, a v mysli každého jednoho skutečného čtenáře dochází k rozdílným konkretizacím těch takzvaně nedoručených míst v textu. Ovšem, pokud zavedeme kategorii implicitního čtenáře, můžeme díky ní nadále vesele psát o knihách, jejich významu či možném účinku na čtenáře. Protože celou tu nesourodou množinu všech skutečných čtenářů můžeme nahradit čtenářem jediným. No, hypotetickým, implicitním. No, já asi nemusím zdůrazněvat, že ve výsledku to bude daleko spíš literární kritik, než samotný autor, kdo bude o podobě toho našeho implicitního čtenáře rozhodovat. No. Tady mám ale osobně problém s tím, že podle mého názoru většina autorů netvoří směrem k nějakému idealizovanému hypotetickému recipientovi svých textů. Jo? Že jsou si autoři vědomi toho, zkrátka, že určité čtenářské skupiny budou chápat lépe na jiných místech než jiné čtenářské skupiny. Jo? A že tedy samotná premisa, třeba že je hypotetická, že autor promlouvá k nějakému implikovanému adresátovi, podle mě není úplně funkční. Jo? Já si myslím, že autoři daleko spíš promlouvají sami k sobě. Formulují vlastní myšlenky tak, jak je chtějí sdělit oni sami v rámci nějakého vnitřního monologu. Jo, I když samozřejmě jaky berou nějaké ohledy na potenciální publikum. Nevím, jestli to tak, tak mají všichni, ale egoisticky použiju vlastní příklad, že když jsem dneska mluvil v tomhle videu o kostnické škole a recepční estetice, neměl jsem neustále v hlavě koncept nějakého mého ideálního posluchače, ke kterému hovořím, ale daleko spíš jsem to vysvětloval tak, jak bych, dejme tomu, chtěl, aby to před několika lety někdo vysvětlil mně, když jsem ještě studoval. Mluvil jsem vlastně sám k sobě, protože jsem konec konců jediný člověk, do kterého se dokážu skutečně vcítit. Že? A samozřejmě nějakou roli hrálo i to, že jsem předpokládal, že potenciální diváci či posluchači tohohle videa mají v oblasti literární teorie menší znalosti než já. Proč by se nějaký docent nebo profesor díval na video na YouTube? Že? Takže jsem věci umyslně zjednodušoval ohled na publikum, OK. Zároveň třeba beru ohledy i na jiné faktory týkající se publika. Že? Mluvím česky, předpokládám českého nebo slovenského diváka, nemluvím zprostě, že se obávám dětských diváků, cokoliv. No, přesto bych ale řekl, že, jako, že jsem obsah videa daleko víc přizpůsoboval nějakému vnitřnímu dialogu se sebou samým, že jsem mluvil spíš na sebe, než na nějakého mnou vytvořeného, hypotetického, ideálního diváka. No a těžko říct, jestli to mají všichni autoři, jaké, jakéhokoli v obsahu vyžadujícího interpretaci. Ale rozhodně si nemyslím, že ta Izerová představa implicitního čtenáře je, kdo ví, jak solidní kategorie. No, asi bych řekl, že osobně mi připadá recepční estetika jako zajímavá metoda, ke které je možné se čas od času uchýlit, no, ale osobně moc jako nechápu lidí, kteří na metodách kosmické školy stavějí jako veškeré své chápání literatury a její interpretace. Takže tak, já doufám, že vy všichni moji skuteční posluchači jste dokázali doplnit všechna nedourčená místa v mé přednášce. Odhalili jste všechny mé zamýšlené metafory, ironie či ukryté vtipy. A můžete ti teďka dát velice dourčený like, implicitní komentář, esteticky hodnotný a novátorský odběr. Případně nás můžete velice explicitně podpořit tím, že se přihlásíte na náš Patreon. My budeme mít na chleba a vy tím dostanete přístup do Discordu. Kromě toho dostanete nějaké epizody navíc. V posledních podcastech jsem mluvil třeba o alkoholismu amerických indiánů nebo o knize Zpráva o banalitě zla od německé filozofky Hany Arentové, ve které se ona pomocí rozboru soudního procesu s nacistickým zločincem Adolfem Eichmannem snažila ukázat, že největším nebezpečím pro civilizaci nejsou nějací geniální psychopatičtí padouši, ale spíš nějací zakomplexovaný Nejmandi, do kterých byste to na první pohled nikdy neřekli. Takže to je asi všechno. Za týden zase na zdar.